Dobrovolnické centrum při Klaudiánově nemocnici v Mladé Boleslavi existuje už 10 let. Za tuto dobu bylo proškoleno celkem 314 dobrovolníků, kteří během své činnosti v nemocnici navštívili téměř 31 tisíc pacientů. Své narozeniny dobrovolníci oslavili výstavou v prostorách komunikační chodby v areálu nemocnice. Vidím spoustu práce, spoustu krásné práce, hodně energie, který do toho vložilo spoustu lidí, jak dobrovolníci, tak já. Byly to opatrné začátky, takže jsem začínala opravdu na 0,4, na 2 dny v týdnu. Chodila jsem do kanceláře, kterou jsme sdíleli 3, pak jsem se posunula, kdy jsme to sdíleli 2 a v roce 2008 vlastně jsem dostala první kancelář, u které téměř stojíme, byla zbourána, takže jsem dostala nové dobrovolnické centrum, kde jsem dodnes a do povědomí lidí bych řekla, že se to pořád pomaličku dostává. Ta vize byla jasná, pomoci pacientům v těžkých chvílích, protože samozřejmě v době nemoci být v nemocnici je těžká chvíle v životě a dobrovolníci postupně rozvinuli svoji činnost do té podoby, že dnes jsou nedílnou součástí poskytování zdravotní péče. Bez dobrovolníků si dneska nedovedeme představit, že bychom dokázali obsloužit ty pacienty v takové míře, zmírnit důsledky toho jejich pobytu a ulehčit jim trochu v tom, aby teda, když už jsou v nemocnici, tak aby se tu cítili lépe. Za dobrovolníky je v nemocnici vidět velký kus práce. Pomáhat chodí například i do dětského centra. Začali jsme vlastně s tím, že dobrovolníci začali chodit do skupin dětí, hráli si s nimi, chovali je, kreslili si s nimi, četli je. A dnes vlastně těch forem je mnoho a jsou některé skutečně úžasné, protože jsme nakonec zjistili, že můžeme vytipovat pro jedno dítě jednoho dobrovolníka, který se mu trvale věnuje a zvlášť pro ty děti, kde jejich biologická rodina je vůbec nenavštěvuje, tak to má nesmírnou cenu. A vlastně všechny akce a aktivity, které ty dobrovolníci vymýšlejí a vlastně jsou to zahradní slavnosti, zdobení perničku, dlabání dýní, výlety, pobyty, tak všechno to má úžasnou cenu a já jsem třeba šťastná, když dobrovolníci jedou s námi na výlet a přivedou svoje děti, svoje rodiny, stráví s nimi den a to všechno má pro naše děti, pro jejich psychomotorický vývoj a dobrý citový vývoj nesmírnou cenu. U dospělých je to nejčastěji povídání, chtějí si povídat, buď chtějí naslouchat, nebo oni sami sdělují. A pak je to čtení, různé hry, stolní hry, ráda jsem, když se zpívá, když se hraje na hudební nástroje. Dobrovolnické centrum do druhého desetiletí vstupuje s novým logem a s další podporou vedení Klaudiánovy nemocnice. Bohumil Horáček, 1. Boleslavská.